jsou na tom de facto nový gumy. On říkal, že to bylo na autě, který jezdil jenom jako po srazech a ještě k tomu na podvalu, takže mají na je to úplně 0-0 nic. Klasicky z Německa TIF, kroužky, je to k tomu, takže já jsem víc než spoko. A myslím si, že je to velice hezká sada, jako po dlouhý době zase. Ježiš, penga. Německý ještě. Čau párci, já vás vítám u nového videa a v dnešním videu se budeme věnovat nějakým úpravám tady na diskárně. Co se týká ještě jako nějakých úprav jako před cestou, nějaký spaní tohle, tak bych chtěl se pověnovat zástavbě jakoby v kufru. Jo. Protože mám tady pár věcí, které tam chci narvat a ještě nejsem úplně 100% rozhodlej, jak to udělám. Jo. To ještě budu vymýšlet za pochodu. Nicméně, máme to tu, jo, nastrojený krásně teďko. Já jsem přijel i tím Porschákem, takže to vypadá jak Angličák vedle toho, takže to je docela vtipný. Nicméně, událo se ještě pár věcí, co teda já jsem pořídil, protože s tím autem teďko pojedeme do Itálie, Německo, Rakousko, Itálie a v součtu je to asi nějakých, co jsem si dělal to, tak je to asi 2500 kiláků. Všichni víme, jak to s Land Roverem je, tak se na to chci co nejvíc připravit. Furt bojuju s tím, že já vlastně nemám rezervní kolo, jo. Takovýhle. A já asi ani tohle, já to musím změřit, ale já si myslím, že i kdybych měl tadyhle tu gumu, tak já ho do spot nedám. Takže já budu muset řešit to časem, to určitě chci udělat, že bych tu rezervu měl tady takhle vzadu odklápěcí. Jo. To jako chci vyřešit, ale nestojí to málo peněz, takže to teďko řešit nebudu. Tadyhle na těch kolech, to vypadá hrozně dobře, komfortní to jako je, ale zase řeším ještě jeden problém s tím, že to nemám tak vychytaný, že když by mi to auto spadlo dolů, tak já nemůžu moc zatáčet. Jo. Zadek je v pohodě, ale předek je prostě špatný. Takže bych vyroval jako něco v tomhle. Takže to ještě taky musím jako zvážit. Takže proto jsem koupil ještě tak či tak kvůli rezervě, tak jsem koupil ještě jednu sadu stejných kol úplně, respektive disků. Takže nechám nalejt do černa, takhle, aby byly úplně stejný. A obuju na to gumy, co mi tady zbyly. Jo. A nebo na tom jsou prostě zimáky, ale obuju na to letňáky a nechám to jako rezervu. Když by fungovalo to, že bych jí dal do spod tu rezervu, což si nemyslím, že úplně dopadne, že tam není tolik místa, tak bych koupil jednu tadyhle z tu gumu. Ještě jo, tadyhle z tom rozměru těch 255, 60, 5, 19. Takže potom ještě budu laborovat do budoucna jako s kolama. Jo. Ještě s tím budu, protože bych chtěl 18, takže víceméně je tohle zbytečný kupovat, ale zase je to za dobrý price a vyřeším tím to, že aspoň budu mít rezervu. Zase rezervu nemůžu dát na ten roof rack, protože tam je stán, že jo. A tadyhle z ty blbiny vzadu. Takže to ještě budu řešit, jo. Takže to je jenom, aby jsme si ujasnili, jako co v tomhle tom díle možná přijde. Další věc, mám tady od auta ve stylu takovýhle krásný tyty. Já to teda nesnáším, ale tady lens na to auto jsem říkal, že to chci, když se bude spát vevnitř nebo něco, je dobrý mít pootevřený bokínko. A tady lens ty mám jako tady lens na to, na tu trojku. Nicméně, stala se chyba a nějakým způsobem došly další, jo, tadyhle ty ofuky, jo. Takže ty jsou na dvojku, takže kdyby náhodou, kdo třeba by scháněl, tak normálně prostě někomu pošlu for free, někomu udělám radost, tak jsou na Discovery 2, tak je daruju, jsou úplně nový, nepoužitý. Vznikla tady prostě chyba, jako prostě vznikla chyba. Jo, takže to tam chci dát a to hlavní, proč to chci řešit, tak je zástavba v kufru, protože já tady mám od Big Blue to, co jsem hrozně moc chtěl a potřeboval i kvůli lednici, tak je takováhle obrovská baterka. Ten, kdo to nezná, tak určitě si natočíme jenom zvlášť video o tomhle tom, protože za mě je to skvělá věc, takhle pro lidi, kteří
cestujou a mají vícero aut třeba, nebo i chtějí třeba nějakou šťávu na zahradu třeba, jo? Nebo kamkoliv jinam, můžete do toho prostě zapojit Carboflex, fén, kávovar a jede to. Konkrétně tady do té verze teda, jo? Což má 2500 W, tuším. Jo, takže brutální. Ještě k tomu tady má 200W solární panel. To jsem dneska přesto nabíjel a hoši, normálně já jsem z toho unešený, jak je to skvělý. Tady má takhle displej, takže to zapnem. Jo, nevím, jestli to půjde vidět na tom videu. Jo, jde to vidět. Takže máme tady AC, DC, jo. Což jsou teda, není to kapela, ale jsou to vstupy. A máte tady další USB-Cčka, rychlý, jo, 100W. Prostě brutální věc, jako je to teda těžký. Ježiši. Je to teda těžký, teď mi to tady popadalo trošku, takže takhle to vypadá, ale brutální, co to dokáže, jo. Ukážeme si. Já do toho píchnu potom třeba v Carboflex nebo něco, už jsme do toho dávali doma fén a na cesty pro paní úplně skvělý. Kávovar do toho dávat nebudu, to mám radši, když si to namelu jako ručo. Nicméně fén, dobrá věc a zároveň se to může topení. Co mě překvapilo, takže tadyhle ta Big Blue 2500 W, tak má hrozně moc cyklů, tam jsou nějaký extra baterky a opravdu tohle je jenom v rychlosti, co tady mám, protože tomuhle se chci pověnovat jako další dobu, protože si myslím, že x lidem to může pomoct, jo. A mě to naprosto okouzlilo, tadyhle to kombo, co tady mám. Naprosto geniální. Takže v budoucnu určitě si na to uděláme video. Možná tadyhle potom nějak. A já to teda mám od nich zapůjčený zatím, od Big Blue. A zatím to testuju, protože musím říct, že teda mě to daleko víc nadchlo, než jsem si myslel, že mě to nadchne. Já jako tadyhle ty věci mám rád a řešili jsme opravdu šťávu na cestu, aby jsme vydrželi třeba 2 dny jako mimo úplně, co se týká i jako lednice. A nechtěl jsem řešit pevný solární panel a nějaký baterky, jo. Takže tohle za mě je prostě skvělá jako varianta a budeme se tomu věnovat teda v budoucnu. Ale tohle to tam chci teda všechno zakomponovat tadyhle do kufru. A zároveň bych tady chtěl buď jedno nebo dvě místa udělat na spaní. A ještě tadyhle pod tím je třetí řada sedaček, takže to chci vykopat ven, protože zase pod tím mi vznikne extra místo, kam můžu dát nějaký věci, jako třeba židle a takovýhle věci. Takže to bych z toho dneska chtěl vypreparovat celý a rozmyslím si, jestli vydám 2 sedačky, anebo jenom 1. No, tak to bude zábava. Ofuky tam máme, vypadá to luxusně, já jsem to jenom otřel. Vypadá to luxusně a u řidiče mi to nešlo zavírat, potom jsem to podržel dlouho a normálně to jde zavírat, všechno v pohodě funguje. Takže to máme takhle, tohle je hotový. A chtěl jsem vám ukázat, protože to jsem ještě neukazoval, nikdo to nezná, tak pro mě tohle to bylo docela překvapení, jak je to tady řešený, jo. Protože vy, jak tam máte tu další řadu sedaček, tak vy to můžete takhle celý odklopit. A tadyhle vzadu máte takhle sedačky, jo, výklopný. Takže to já chci dát pryč, protože to stejně v životě nepoužiju. Jedině, že bych měl nějakou rodinu velkou, ale to asi jako neplánuju. V nejbližší době, no, hele. A já teda, ještě mám tu, ono to jde složit úplně do roviny, jo. Ona ta sedačka i když já ji tady vemu, tak já bych ji měl. Ne, to je takhle. Ne, to je tady na to.
A já bych ji ještě, já vím, že jsem to nějak udělal, že mi to šlo jakoby do roviny celý. Vůbec nevím, jak jsem to udělal, počkat. To je takhle. A ještě to má jeden jako... Jo, takhle. Tak. Jo, ono se to zacvakne a máte tady potom rovinu. Takže to jsem přemýšlel, na to spaní by bylo fajn. Ale tím, že vyndám ty sedačky, tak bych tady... Jo, vy mě nevidíte. Takže tím, že vyndám ty sedačky, tady takhle vám to ukážu. Tím, že vyndám ty sedačky, tak by tady byla prostě díra. A já bych teda chtěl udělat to, furt bych chtěl zachovat, aby tady bylo aspoň pro dva lidi, aby jsme se tady zmáčkli, kdyby bylo nejhůř, nebo to, nebo na nějaký, když tam bude ten stan na té střeše, tak a nebude rozložený, tak horko těžko si lidi spíš řeknou, že, nebo takhle, lidi si spíš řeknou, že tady nikdo není, takže takovej trošku jako utajenej mod, jo. Utajený mod bych to nazval, bych tady chtěl vytvořit, takže přemýšlím nad tím, že bych vyndal opravdu tadyhle ty dvě sedačky a vytvořil bych prostě tady úložní prostor ještě místo toho a dorovnal bych to o to, co já potřebuji dorovnat ten zadek zase, to si řekneme kvůli lednici, jo. A k tomu se taky dostanu, takže jedinou sedačku, kterou bych zachoval, tak bych zachoval támhletu vpravo kvůli Bóďovi, aby měla prostě svoji sedačku, tam bych dal pelech asi nebo něco a aby tam prostě měla svoje místo. Při nejhorším by to šlo taky složit, aby se to, ale tamhle bude lednice vzadu a stejně tam to by bylo nevyužité, jo. Takže tady bych chtěl mít prostě místo, kdyby náhodou něco, tak aby se tady dalo vyspat třeba. Já jsem si to tady rozplánoval zhruba, jak bych to si to, nebo takhle, jak bych si to teda představoval. Tady teda můžeme vidět ten pojezd od frontrunneru na tu lednici. A když ho takhle vemu, tak mi to takhle vyjede celý, jo. To potřebuji srovnat, to je jasný, takhle, aby mi to vyjelo. Potom tady ještě takovýhle prkínko, jakoby stolek pracovní. Takže to mi vyjede celý ven. A umisťuju to i tadyhle na tu stranu, z toho důvodu, že tady je ten výkroj. Jo, takže to bych si představoval, že bych to zvednul zhruba takhle. Celý tu podlahu a tím bych to jakoby dorovnal. Plus teda tamhle vzadu mi vznikne ještě místo a tam si myslím, že to ještě musím vyzkoušet, tam si myslím, že by se mi vlezla ta baterka od Big Boo, jo. Ale to ještě vyzkouším, to si tam ještě dám. A tady bych to teda celý dorovnal, tady bych si udělal otvírací prostor, abych se dostal pod to ještě. Tam třeba se může dát ten solární panel, nebo třeba židle, nebo něco takového. A tady vznikne prostě volný prostor. A tamhle pod tím bych si představoval ještě nějaký úložný prostory, když vyndám ty sedačky, protože tady pod tím toho bude opravdu plno volného a chtěl bych to jakoby rozdělit, aby tady byly sekce, aby se k tomu dalo dostat. A tím vlastně i si myslím, že ulehčím tomu autu na váze, tím, co doložíme, tak aspoň budeme na nějakých zhruba stejných jako hodnotách, jo. Snad doufám, ale rozhodně ty sedačky úplně lehký nebudou, takže to, co doložím tadyhle s těma věcma, plus ta zahrádka samozřejmě něco váží, tak si myslím, že to bude OK takhle. A myslím si, že bychom se v nouzi, bychom se tady i ve dvou vyspali, jako. Furt je to dlouhý, je to v pohodě, jako. A takže tohle je můj plán teda. Takže hoši, já mám radost, protože mě to naprosto bravurně, úplně tip-top vychází, jak jsem si přesně představoval, protože tady bude lednička, jo, tady bude ta Big Blue Cell Power 2500 W, a takže ji budu mít takhle hezky zatím, což je pro mě skvělý, protože já ji budu moc otočit, protože to má ty porty logicky jakhle ze stran, že to nemá tady ze předu. Jediný co, tak displej je z té přední strany, takže to když tak bych skložil tu sedačku, kdyby náhodou. Ale těší mě, že tady bude místo i kvůli větrání, vlastně nebo chlazení té baterky, protože samozřejmě, když se bude dobíjet, tak to bude funět. A já mám 12 V tady, plus ještě vlastně tamhle vepředu je 12 V, takže já to tam můžu zapojit
A tu ledničku můžu krásně zapojit buď na těch 12 V rovnou tam, do té Big Blue baterky, anebo můžu normálně do sítě tadyhle z toho jet. A bude mi to jak za jízdy nabíjet, tak mi pojede lednička. Což je za mě úplně skvělý a furt si myslím, že na nohy tady je plno místa, když by bylo nejhůř. Protože já, no ještě kousek budu moct jít tady do strany. Tady mi jde o tadyhle z toho, takže zhruba, no tak ono to vyjde, ono to bude dobrý jako. Tyjo, tak z toho mám radost, takže já budu muset jít koupit na to matroš. Nevím, jestli to udělám ze dřeva, možná asi jo. Udělám to z desek, a nebo jestli to udělám z hliníku. Vůbec nevím, z nějakých profilů. Ale asi lepší bude to dřevo, jako si myslím. Takže to se ještě rozmyslím, já si to poměřím a si jdu si pro matroš. Takže já jsem dneska s tím trošku hnul. Vyndal jsem oboje sedačky. Jde to ku podivu jako dobře. Drží to na pár šroubech a to místo, co tu vzniklo, je naprosto geniální. Hodně jako bych to srovnával k mulťáku, jako normálně, a ty sedačky jsou daleko jednodušší jako vyndat mi přijde, nebo lehčí jako vyndat, co se týká váhy. Jinak to drží na pár šroubech a opravdu, co jsem si měřil, tamhle je dobrý i ten středovej VPČ, jo? A já si o to krásně opřu tamhle normálně rám a tamhle to přemýšlím, že tam udělám normálně jakoby věc, abych to mohl vyndávat celý ten box, aby to tam nebylo na furt. Protože tím já si prodloužím to spaní, jak budu potřebovat, nebo třeba když budu vozit kolo nebo tohle, tak to můžu dát úplně v pohodě dovnitř, když sundám přední kolo, možná ho ani sundávat ne... No jo, asi ono to bude vejš, takže jo. Zvednu to zhruba o tolik, jo. Někde tady, takhle. Takže budu skoro zároveň tamhle s tím nadkolím, což je jako super. A furt mi tady zbydou tyhle, ještě přemýšlím nad tím, možná mi nezbydou, jo, protože přemýšlím, že bych to normálně chytil ještě tady dlenc do toho. To ještě uvidím, jak to vymyslím celý, protože to mi i říkal Jirka, že by mi s tím pomohl, protože on umí jako hezky obrábět dřevo, respektive jeho táta dělá snad se dřevem, jako, takže by mi s tím pomohl, aby to bylo hezký. Plus ještě, jsem scháněl koberec. Já mám tamhle ten koberec z toho Poršáka tamhle. A ten bych měl mít do 14 dnů, takže bych to potom jakoby potáhl tadyhle s tím kobercem. Sice nebude světlej, ale to mi asi úplně ničemu nevadí. Kdyby byl světlej, tak to je úplně top, jo. Že by to bylo jako to, ale zase na to, když se na to budu dávat věci a takovýhle ty, tak já bych to nejradši vyměnil i tady, protože tady, jak si na to podložíte nějaký věci nebo podobně, jo, tak tady zůstanou kolečka, bordel, jo, jak je to světlý, tak prostě tohleto bych taky rád docela asi vyměnil ten koberec za tu tmavší variantu nebo černou variantu. Ale co se týká toho prostoru tady uvnitř, tak je to naprosto geniální a v pohodě si myslím, že dva lidi se tady vyspějí. Já vlastně budu končit někde s tou ledničkou takhle tady zatím. Takže to neubere ani tolik místa a tamhle budu mít plno úložního prostoru. Jako. No takže já jsem započal něco už s tou vestavbou. Já jsem si sjel do oby protrámky, je to teda neuvěřitelně drahý to dřevo. Nicméně i kvůli všem těm rozměrům a takhle, tak jsem si to tady rozvrhnul a tak nějak už jsem teda, jak už jsem říkal, započal tadyhle z tu vestavbu. Já už jsem si fiknul vlastně tadyhle z to čílko. Potom to tady ještě vypodložím, protože tady je to vybrání takhle na tu podlahu. Tak to mám tady takhle, jo, že si to vypodložím. Tady je ještě takový sklon, takže to ještě potom fréskou, to asi zítra nebo nevím, v pátek to nějak udělám, aby jsem to dorazil úplně až k tomu, aby to bylo jakoby vystužený, aby tady zbytečně nebyla mezera. No a můj plán je takovej, že bych chtěl zapustit tu desku, vlastně, která bude otvírací, tak bych ji chtěl zapustit do toho trámku, jo, tady. Takže tady to mám naznačený, takhle, nevím, jestli to jde vidět. Jo, to vybrání. Takže to mám takhle. Plus ještě, jsem si včera byl pro šrouby a chtěl bych využít tadyhle ty kotevní body. Takže to bude takhle. Tady ještě musím vyvrtat potom díry, ještě to musím tam zkrátit ve finále na konci.
A tady dlen v tom místě, tady to prostě není jak spojit, protože to nechci mít takhle. To se mi zdá jako blbost, i když by to šlo. Ale tím bych zase přišel o to místo, si myslím, zbytečně. Jako šlo by to udělat, ale bylo by to o to kratší. Takže já radši budu mít víc místa a spojil bych to prostě takhle, co to půjde. A hold tady udělám prostě v úhlech. To jsem si tady vzal i úhelník, jo, tady normálně. Z Alíka, jo. Takže digitální úhelník, jo, a udělám si tady úhel prostě. Jo, takhle, abych to tady spojil. A snad by to bylo dobrý, potom udělám spojku tamhle a budu se tomu věnovat dál, takže já si to nařežu a uvidíme, no. Ještě jsem investoval jednu věc, jo. Ještě jsem zainvestoval tady do té věci, s kterou vůbec nevím, jak se dělá. Tohle to je teda dobrý, to taky doporučuju, jako na úhly a podobně. No a tadyhle tu sadu, nějaký vrtáky, tohle, tadyhle tu sadu na to kolíkování, jo. Se vždycky líbilo, jak je to udělané, ale nevím, jak se s tím pracuje vůbec, takže to budu muset vykoumat a jsem sám zvědavej, jak tohle to dopadne, no. Ještě mi s tím pomůže asi Jiří, si myslím, protože já s tou freskou úplně taky neumím, nikdy jsem s tím nedělal, takže jsem na to zvědav, no, jak to celé dopadne. Tím postoupil a zadní část mám jakž takž hotovo. Já vám to ukážu hnedka, jak jsem to tady vymyslel celý. Já jsem to teda hlavně dělal kvůli tomu pojezdu na tu lednici, tady tomu, ten si tam ještě uděláme. Nicméně vyřešil jsem to takhle. Klasický koberec Porsche, myslím si, že to k tomu jde úplně nádherně i k té barvě vlastně toho vnitřku. Nicméně tady ten teda napevno, je to takhle bočalouní. Využil jsem kotvící body, stávající, co byly tady, prostě teď se to nehne, aby to bylo zabezpečený kvůli tomu, kdyby náhodou něco, tak prostě aby to neletělo celý dopředu, takže jsem se nad tím snažil i v rámci bezpečnosti jako přemýšlet. Tady je to napevno teda celý, jo. Tady jsem si udělal takovej, když to takhle zavřu, tak to vychází i tady, jo, krásně. Takhle je to tady, protože tady to tady předtím lítalo a teď to tady je krásně takhle napevno, že mi to tady nelítá. Takže to jsem velice rád, tady žádná spára, nic, jo, žádná díra. A mám to vymyšlený teda otvírací takhle, nahoru do 45 stupňů. Nicméně tadyhle z toho si ještě nevšímejte, to jsem ještě přemýšlel, že bych to přečalounil, jo, normálně. Ale možná to dělat nebudu, jenom to dotřu, prostě tady to byla jenom
matná barva, kterou jsem tady měl. A jak jsem s tím dělal, tak samozřejmě tady, jak jsem řezal, tak jsem si tam štrejchnul, takže to ještě dotřu, aby to bylo krásně celý černý, aby to k tomu ladilo jako celý, jo. A je to takhle otvírací. Takže mám očalouněný i ty strany tady, to kdybyste to náhodou někdo dělal, aby se to zaostří, tak jsem to dělal tou sponkovačkou, jak už jsem to dělal i na šestce, na Poršákovi tam tu zástavbu, takže to vlastně jsem udělal úplně to stejný, i vlastně ve finále stejným kobercem. A udělal jsem si tady klasicky očko, abych za to mohl vzít, otevřít to. Panty, ty jsem kupoval v Obi, asi 350 korun, jako teda šílený, ale splňuje to účel. Já jsem ještě, jo, jednu věc vám ještě řekl, tady u těch pantů, já jsem si je dal víc dopředu, tamhle jde vidět, že jsem vrtal, jo. Takže já jsem je potom posunul úplně nakonec, protože se mi to nechtělo samozřejmě otevřít, takhle se to otovo překrásně a zůstane to, jo. Takže takhle to mám vymyšlený a budu se moc za chvilku, až tady přidělám ten držák na tu ledničku, tak se vrhnou tamhle na tu přední část. Tam to mám vymyšlený tak, jo, že tady dodělám tadyhle ten kus, co tady chybí, tak ten dodělám a tohle to celý vlastně bude vyndavací. Kdybych se rozhodl třeba sem dát jako nějakou sedačku nebo tohle, tak budu moc a furt budu mít tohle v autě, že to bude jakoby tam možnost mít to druhý dno. Já si myslím, že se to vydařilo zatím velice dobře, až jako moc dobře, na to, že za týden, ani ne, no vlastně za týden vyrážíme do té Itálie a musím udělat komplet, vlastně vyměnit ty napínací kladky v obě dvě, Saharu, ještě vlastně řemeny, které přijdou z Anglie, tak toho není málo. Ale tohle jsem si říkal, že chci teda nahnat si čas a udělám to teďko o víkendu, než abych to dělal v týdnu zase. A jo, ještě jedna věc, musím vyměnit obě dvě ABS čidla na předku. Takže to všechno jde z Anglie a myslím si, že v týdnu by to mělo dorazit, doufám. A pak budeme ready vyrazit, no, snad nás to nikdo nenechá. Tak, už to tady točím asi po třetí a po každý stejný začátek, nevím, co ten pes dělá. Ale každopádně Bedřiška to tady přišla zkontrolovat. I teda s paní, jo. A dělám to samozřejmě dobře. Tak vám to ukážu, jak jsem to vymyslel. Možná nejdřív začneme tady zezadu. Takže to jsem vám ještě neukázal, jak to tady je vymyšlený, jo. Takhle se to tady otevře. Zvednul jsem teda kvůli tomu dnu, jako aby tady bylo víc úložného prostoru i kvůli té lednici tomu pojezdu trošku podlahu. Takže tady takhle mám pojezd od frontrunneru na tu Dometic lednici. Funguje takhle, tady ještě stolek, asi bambusový nebo z čeho to je. No a ten se takhle dá jako zasunout, plus tady je ještě otvírání na pivo, takže to mi krásně tady vyšlo, protože kdyby to bylo na druhé straně, tak to nevyjde, to jsem ještě jako taky takhle to. No a jediný, co mě mrzí, že tím, jak jsem to zvednul, tak když otevřu úplně tu lednici, tak se mi to tady sekne tadyhle o ten kus a nedrží to, spadne to takhle dolů, takže to je jediný takový mínus, proč jako, nebo co mi nevyšlo úplně, nicméně asi je to OK. A co mě potěšilo, to jsem ani nevěděl, já jsem to tady teda vymýšlel na různé věci. A tady to mám na těch pantech, do 45 stupňů se to krásně takhle dá otevřít. Ještě to dotřu takhle ze spoda,
ale už jsme sem dali dvě takhle židle v tom coveru, takže to se sem úplně nádherně vejde, zase využitý místo úplně naplno. Plus tady máme solární panel, tady je ještě plno úložního prostoru. To samý tady dlenc vzadu, nebo i tady pod to se to dá dát třeba takový ty deflektory nějakýho, jako, no, jak bych to řekl, vítru a deště k markíze. No, jsem se trošku zaškobrt, no. Nic, no, hele, počanlovnil jsem to takhle tím kobercem z Poršáka, on je takový huňatej, takže to do sebe krásně takhle zapadne, takže to nebude nic jako dělat za zvuky. Plus jsem si tady udělal takovýhle poutko jednoduchý, abych to vytáhnul nahoru. Myslím si, že to dopadlo jako takhle dobře a to samý udělám vlastně tamhle vepředu. Takže tady to zavřem. Vrhneme se tady k naší, ještě to stlumím tady, k naší zásobárně energie, což je tady Big Blue Cellpower 2500 W. Já se k ní tady krásně dostanu, že si ji zapnu, ona je vyplátek. Teď se dostanu k tomu displeji a krásně na to tady uvidím, plus tady jsou porty, z druhé strany jsou porty, hlavně tady jsou větráky, to samý ta lednice, tady plno místa, že jako snad se to stihne uchladit, když by bylo nějaký horko nebo tohleto, takže to vlastně tady je vyřešený takhle. To mi vyšlo úplně nádherně. Jak jsem vymyslel teda tadyhle tu vestavbu, co to bylo? Jo, Bedřiška. Tadyhle tu, jo. Takže tady jsem si udělal prostě zase, použil jsem plno kartonový šablon a podle toho jsem se vždycky odrážel, musím to vysát, je to teda celý odpilin to auto, nicméně je to vymyšlený. Tady jsem ten prostřední kus musel udělat takhle, protože já kdybych ho udělal od klápěcí, teď mi to tady spadlo, tak zase jsem, kdybych jsem si chtěl vrátit ty sedačky, což určitě někdy třeba nastane, tak bych zase to tady musel jako nějak vymýšlet a je pro mě daleko lepší udělat tohle něco a žít s tím, že to tady prostě bude jenom takhle, nebude to odklápěcí. Udělám tady zase poutku, aby to šlo líp a dám si to takhle do zádu. No, další věc, teda, kterou jsem tady chtěl, tak to bylo úložný prostor využít takhle na maximum. A vejdou se mi sem dva Wolfpacky od Frontrunneru, do kterých se dají dát věci, nebo můžu sem dát věci i bez toho. Jako. Tadyhle to půjde ještě na panty, že se to bude dát vyklápět. Vlastně ta sedačka bude pak vzadu na tu jízdní pozici, takže nějak takhle to vyklopím, dostanu se k tomu. Tím, že tady bude markíza, bude to tady moc být otevřený, že se nebude pršet a tak. Takže to mám vymyšlený takhle, oddělil jsem to tady a celý vlastně ten vnitřek ještě počalovním kobercem extra, který mám tamhle, takže by to mělo být jako tip-top, zase krásná práce, doufám teda. My to ještě teďko natřeme černou matnou barvou, tadyhle ty věci, dají se sem takový ty, já mám od 3M takový nalepovací, dorazový lištičky nebo já nevím, takový pásky, jako co to je, tak aby to tady nevibrovalo, nerezonovalo, tak to udělám tím a myslím si, že to bude na fešáka udělaný, no. Takže tady máme úplně jako krásnýho Overlanda vymyšlenýho a těším se, až tím vyrazíme, no. Takže my to teď jdem natřít a bude to cajk, nejlibuš cajk. Hlavně se vám teda, to jsem si připomněl teď, že se vám neukázali to hlavní, jo. Co je na tom, si myslím, jako to fajn, že já to kdykoliv můžu vyndat relativně rychle a vrátit tam sedačky, jo. Takže já to vyndám takhle, tady to dám hádu. A normálně to vemu. Je to takový krkolomný, takový ježiš v kleci, ale myslím si, že na to, jak je to velký, tak to takhle vyndám. Samozřejmě bude potřeba to odšroubovat, drží to tady na 4 šroubech kvůli bezpečnosti, takže ty jsem využil, to už jsem myslím říkal, využil jsem normálně tadyhle ty
ty díry, tady když se půjdeš kouknout. Tadyhle ty díry, které jsou po sedačkách normálně, takže ty jsem využil a nemusel jsem nic zvrtat. Nikdo, když bych to celý vyházel ven, tak nikdo nepozná, že tady něco takového bylo. A zase si myslím, že jsem to vymyslel jako fakt na hezko, jako takhle, že jsem využil všechny díry, nic jsem nevrtal, nic jsem nezmrvil, nic jsem neznehodnotil a ve finále je to takhle super. Jako. Takže páci, my tady máme jako takový konec tohohle videa, tak jsem to chtěl jenom shrnout. Nicméně dneska je čtvrtek, v pondělí máme vyrážet do Itálie, jo, na týden, do Dolomitů. Takže proto jsem chvátal tady s tou vestavbou a jsou věci, které na tom autě ještě mi byly doporučené udělat. Tím, abych vyměnil všechny vlastně, nebo všechny ty kladky, které tam jsou špatné, napínací kladku. Ty tam jsou vlastně dvě, řemeny a jednu tu rolnu, jo. Takže to mám objednaný z Anglie. S tím i dvě přední rovnou čidla ABS jsem objednal originál, protože s tím jsem taky měl problém, tak jsem říkal, že to vyměním rovnou celý najednou, jo. Takže to by snad zítra mělo přijít do Prahy. Takže proto ještě poletím jak odsaz do Prahy. No a ještě byla jedna možnost, proč mi blbnul ten kompresor, jo. Co jsem tady celou dobu řešil. A je jediná věc, kterou já jsem nezrepasoval, a to byl odfuk toho kompresoru, jo. Protože to auto si údajně odfoukne, když se spustí, tak normálně se spustí kompresor, pak si odfoukne. A pokud to vyhodnotí ten kompresor, že tam prostě je nějaká chyba v tom odfouknutí, že se to může ucpat nebo takhle, tak tím to hodí chybu pod vozku. A to se zdá, že byla ta chyba, jo. Já jsem to vyndal a samozřejmě se mi to rozpadlo celý, takže já jsem to tady vypreparoval. Nicméně, já nevím, jestli to půjde vidět, jo. Já to dám takhle. Ach. Nicméně závit jako je takovej, závit je teda takovej jako, nevím, jestli to jde vidět, takový jako nic moc, jo. No, takže jsou dvě varianty. Buď seženu nebo koupím to, eventuálně jde, koupit nový kompresor Hitachi, což je zhruba nějakých třeba 15-17 tisíc, což se mi dávat úplně nechce. Takže řeším, jestli by nešel obnovit ten závit, i když je fakt tady poškozený a tím, že to má těsnit, nejsem si úplně jistý, jestli by to bylo vhodný, jo. Ještě mě napadla jedna varianta, sehnat tady ten Hitachi kompresor nějaký jetej, ale vyměnit celou tuhle tu hlavu, jo. To je taky ještě možnost, takže to budu řešit zítra, takže super věc, jak, nebo co se mi může stát předtím, než máme odjíždět. Takže to jenom jsem vám chtěl říct, že to není úplně tak jednoduchý s tímhle s tím autem, opravdu není jako. A teď bych vám chtěl ukázat teda hotovou aspoň tu vestavbu a tím bych ukončil tohleto video a bude opravdu na vážkách nebo ve hvězdách spíš, jestli jako odjedem nebo ne. Já to otevřu celý. Jo, tak teď si to úplně vypustí asi celý jako, nebo já nevím. Tak doufám, že se to nestane. Já to jenom celý otevřu, aby tady bylo vidět. Spadl mikrofon, ty vole. Jo, přes toho posledně se pak zdaří úplně všechno. Takže já si to dám takhle. Ty vole, proč prostě já to nemůžu mít jednoduchý, ty vole, trošku jako. No hele, takže. Máme tady tohleto, ten base jako celý, takže to se otvírá takhle. Ještě to mám vymyšlený tak, protože tady vidíte, že já vlastně to neotevřu kvůli té sedačce. Takže tím, že tady je sedačka z pamětí, tak já jsem si tady na trojku navolil odjetí sedačky. Já to nebudu radši zavírat. Jo, odjetí sedačky tady máme, takže já to krásně můžu takhle vysunout nahoru. Mám tady dva wolfpacky, jak už jsem říkal, takže tady budeme mít nějaký jídlo, nějaký věci, takže to je takhle, jo. Další věc, dostanu se krásně tadyhle k tomu.
Tady další úložný prostor. Tady bych chtěl mít sekerku, nůž, pilku, takhle tady na té stěně to ještě musím dořešit, ale to úplně nehoří, to si myslím, že aktuálně tady jsou daleko jinačí věci, které musím řešit a ty jsou důležitější, aby jsme vůbec odjeli, že jo. No, takže tak, potom teda tady se dostaneme do zadní části, kde to odkopíme, taky úplně celý, jsou tady ne 45, jsem říkal, ale 75 stupňů takovýhle výklopný, vlastně tadyhle ty panty, jo. A mám úložný prostor, tadyhle, tady máme židle, pod tím je ten solár a nějaký ještě věci, jo, ty záclony na markízu, takže to tam všechno je, to tady skopím. A tady nám vzniklo, já nevím, jestli to půjde vidět, ale má to zhruba 2 metry na dílku. Takže jeden člověk, v nouzi asi dva se tam vyspí, jo. Takže to tam mám. Krásně to takhle jakoby jde dovřít, to vám ukážu taky. Tady máme pojezd na lednici takhle. Jo, máme tady ještě pracovní nějakou plochu. Nikam to nejezdí, ono to je takhle seklý, takže máme tady výjezd takhle z lednicí. Ta lednice bude napájena buď tady z 12 V, to ještě do budoucna bych chtěl přivést tamhle 12 V, aby to bylo přímo tamhle na týst. Protože tady jsou dvě zásuvky, tady je jedna, tamhle v tom středovém panelu je druhá. Chtěl bych to přivést ještě sem. Ta lednice aktuálně pojede tamhle z Big Blue, té bateriové stanice. Cell power 2500 W, to už jsme si ukazovali. Takže to je vymyšlené takto. Jo, tady to zasunu takhle krásně, jinak je to celý teda počalouněný. Myslím si, že to ladí i k barvě toho auta, protože to je jako takový tmavě modrý. A vychází to tady úplně na krásno. Takhle celý, takže já to můžu dovřít. Jo, takže krásně takhle. A tady je teda Bodí království, tady má sedačku, jo, to jsem nechával vlastně kvůli ní, jinak bych ji tady snad ani nenechával. A tady se dostáváme teda k Big Blue, cell power 2500 W. A tady vlastně s tím můžeme operovat i ta lednice, i tadyhle ta bateriová stanice. Krásně k sobě ladí nejenže barvama, ale i tím, že se to fakt vešlo úplně jen tak, úplně to je, kdyby to na to bylo dělaný skrze tu sedačku, že se to tady krásně opře a nebude to tady lítat sem a tam. Navíc tady jsem nechal prostě místo na větrání, protože samozřejmě to potřebuje, když bude nějaký vedro, teplo, tak aby se to uchladilo, z obou dvou stran to má větráky, to samý ta lednice, tak jsem tady nechal nějaký prostor a je tady vlastně i výdech od klimatizace, takže by se to snad mělo uchladit, nemělo by se to zbytečně přehřívat. Další věc, tady můžu tohle to úplně celý odklopit, jo. Takže tady je ještě malinký, jo, je to sice fakt malinký místo, něco se tam dá dát. A co mě na tom baví, že jsem to vymyslel opravdu tak, aby to auto zůstalo furt použitelný a aby se to tam celý dalo vrátit. To už jsem teda ukazoval, nicméně tady si to ještě ukážem takhle. A opravdu, já když si tady to vypodložím lehounce, dodělám tady tu desku ze stejného toho, to si udělám podle tvaru tohohle z toho, ty sedačky. Budu mít furt zachovanou tu ložnou plochu toho auta, když jste složili všechny sedačky a měl jsem rovinu v tom autě úplně, takže za mě velká paráda. Jsem rád, že to má teda i tu paměť na ty sedačky, tohle to mi ulehčilo jako plno pojíždění jako a zmáčknu jenom, nebo respektive nepojíždění, ale zmáčknu jenom tlačítko, ono to popojede dopředu, pak jenom zmáčknu pozici jedna, najede mi to na stejnou pozici na tu jízdní. Takže velká paráda a já jsem velice spokojen. Já už toho ani nemůžu mluvit, takže jako je to fakt dělaný tak, aby mi to vyhovovalo na to, na co jsem chtěl. Fakt ani nemůžu mluvit, už jsem z toho hotovej normálně, z toho auta.
Takhle mě to baví, ale tohle, co se přímo stalo, tak z toho jsem už úplně vyšťavený, vyřízený, protože to je furt něco. Tam prostě nemůže jít nic povolit normálně a nemůže to být jednoduchý. Už z toho jsem fakt hotovej a už se těším, až se s tím někdo odpočinu a někde si sednu a budu se na to jenom koukat. A snad to přežije celou cestu. Uvidíme, protože vy už jenom další video uvidíte asi pokračování teda párty na tripu, jestli to stihnu opravit a dát dohromady celý to auto. Máme na to víceméně 3 dny, protože už je večer, čtvrtek, tak zítra poslední den, kde něco sehnat asi, jako, takže no, jsem z toho fakt hotový a netěším se na to, ale snad to dopadne, v pondělí chci odjet. Tak to bude takový zajímavější, no. Mějte se hezky, já doufám, že vás to bavilo a ke konci už jsem to tolik nenatáčel, protože jsem chvátal a ve finále jsem chvátat nemusel, protože se stalo tohle, no. Ale nezdávám to a prostě v pondělí odjíždíme, jako nějak to vyřeším. Takže mějte se hezky a čus.